Vítězný zápas nad Olomoucí 3-0 a 1-0 v nastavení bude hodnotit gólman Honza Javurek. Honzo, 3 body, bod navíc, spokojenost. Tak určitě spokojenost. Kluci do toho šli naplno, blokovali střely, nasazení dobré. Nemůžu si stěžovat. Můžu jim za to poděkovat, za ten výkon a já jsem si dělal menší radost nulou. Ty jsi právě vychytal tu nulu. Byla to pro tebe těžká nula, bylo tam hodně těžkých zákroků, nebo to bylo takové, pamatuješ třeba těžší zápasy? Tak nějaký zákrok se tam našel těžší, ale nešlo na mě moc střel, takže to bylo takové volnější, ale těžší zákroky tam byly některé. Hlavně v tom oslabení ke konci už, tak tam to celkem bylo takové těžší. Předtím byly dva zápasy, jedna výhra, jedna porážka, takže ze 4 zápasů 3 výhry. Čím to, že se vám začalo dařit poslední dobou? Asi jsme šli víc do sebe, přestalo nás to bavit prohrávat a prostě řekli jsme si, že nemůžeme spadnout nebo něco takového hrát dole, takže jsme se zvedli a snažíme se co nejvíce dostat na vrchol té tabulky, aby jsme to potom měli lehčí do playoff. Já jsem při tomhle čtyřbodovém systému se z posledního místa posunuli na 4. Teď v té nastavbě už je celkem reálné bojovat o playoff. S čím do toho jdete, do té nastavbové části, která čítá 22 utkání? Tak jdeme do toho, aby jsme se udrželi v první 4, protože tam první 4 postupují nahoru a potom se to dělí ještě na nějaké 2 skupiny a tam už se jde o playoff. Takže ten cíl je jasný, být na prvních 4 místech a postoupit do vyřazovací části. Ano. Jo, díky moc, ať se daří.